týden. Připadla mi nová povinnost úvodu krátce přivítat nového člena klavíru rodiny naší školy, tento klavír Petrov. Já rozhodně přeji nám všem, ať nám tento klavír velmi dlouho slouží k radosti v hudbě, k radosti k umění. Zmínil jsem tady zřizovatele této firmy, dovolte, abych přivítal zde mezi námi pana Jakuba Mencla, zastupitele města Česká Lípa, a poprosil ho. Dobré odpoledne, dámy a pánové, vážený pane řediteli, děkuji za pozvání. Já jsem se sem nachomítl proto, že pan ředitel asi před měsícem takhle zaníceně mi vyprávěl tu radost z toho objíždění, z toho vybírání, z toho, řekl bych, vzácného daru vybírat si ze 4 kusů klavíru. A mě to strašně zaujalo, protože můj dědeček byl opravář hudebních nástrojů. Já jsem před ještě 25 lety sem na hodiny klavíru chodil. Přišel jsem obdivovat samozřejmě tu techniku, tu ocel, to ebenové dřevo, ale jak slyšíte, i ten nejkrásnější nástroj mlčí, dokud ty ruce a srdce ho nerozeznějí, neoživí. A já moc přeji žákům, studentům i pedagogům základní umělecké školy, aby se jim na ten nástroj vždycky moc krásně hrálo. Děkuju. Tak prosím tedy, tuto chvíli poprosíme Kačenku, aby nám popustila tento krásný nástroj, tak prosím. Dámy a pánové, dovolte mi, abych započal tento koncert ještě i já. Ten koncert není unikátní jenom tím, že by byl hrán jako první koncert nový klavír Petrov. Je to taktéž dlouhodobá snaha klavírního oddělení o to, abychom koncert více rukou uspořádali. Už několik let máme v plánu takovýhle koncert uspořádat. Každý rok jsme se na tom shodli, že to bude určitě dobrý, jenže pak přišel koronavirus a jak víte, těžko se samozřejmě přes tím si dávají dohromady 4 ručky nebo 6 ručky, kde tam musí být vždycky minimálně 2 až 3 žáci, že jo, přímo u toho klavíru spolu. Takže nakonec to takhle krásně vyšlo, že i tento unikátní koncert více rukou klavírního oddělení bude v takovéto unikátní chvíli na tento nový nástroj. A protože doba pokročila, tak já už se nebudu zbytečně zdržovat, protože to, proč jste přišli, bylo nejenom se na ten klavír podívat, ale především si ho poslechnout. A proto přejdeme k prvnímu číslu, které nám zahrají Kateřina Venková a Helena Zlámalová ze třídy paní učitelky Jiřiny Jeništové a zahrají nám 2 skladby od Josefa Grubra Valčík a od Otomara Máchy Tanec Basku. Příjemný poslech. Thank you.
Po tomto úvodu nás bude čekat chvíle, kdy nás bude provázet to už poslušný hrou skladatel současný český Emil Hradecký. Jako první od něj zazní valc, podání Veroniky Jetenské a Terezie Šmínkové z klavírní třídy paní učitelky Lenky Kovátové. Thank you.
výhody toho, když dva sourozenci chodí k jednomu učiteli, patří to, že rodiče musí navštěvovat více koncertů než toho daného učitele. Ale taktéž v případě klavírní hry se nám vyskytuje ta výhoda, že když jsou to sourozenci, můžou se cvičovat čtyřruční hru. I vlastně doma, pokud teda správně cvičí, tak je to jiné. No a to bych, aspoň doufám, se vsadil, že bude případ dalšího čísla. Poslední skladba Emila Hradeckého bude Boogie Woogie a zahraje nám ji Amálie Novotná společně s bratrem Janem Novotným ze třídy paní učitelky Lenky Kubákové. Thank you.
dám na podium, pozvu ještě zástupce ze třídy, paní učitelky Taťana Sourovníkové a budou jimi Eva Škodová a Jana Moravcová a zahrají nám William a Jouka Sidewalk Cafe. Ze třídy paní učitelky Jiřiny Jemiškové a tentokrát to bude Justýna Šmatová a její sestra Emma.
nejslavnější skladeb, muzikál West Side Story, je Amerika. Složil ji skladatel Leonard Bernstein a zahrají nám ji Tereza Kopecká a Hana Jeřánková ze třídy pana učitele Davida Maška.
Markecí a Markéta Šindelářová jsou žákyně ze třídy paní učitelky Anny Nedvědové a na dnešní večer si připravili burlesku Zdeňka Fibicha. Studiu Josefa Koreše.
jste si všimli, že oba Janové, kteří dohráli, tak byli Celtic Černém. Takže se proto bývala domena. Dívek, že si dávali stejné šaty, teď to máme i takhle. Zajímavé je, že v další dvojce, kterou jsme chci uvítat, tak se taky povedlo něco, i když asi bych řekl, že je to kouzlo nechtěného. Protože Matyáš Kecek i Vojtěch Bogár ze třídy pana učitele Davida Maška si na dnešní večer sladili účesy. Zahrají nám účesy Danec a Roman Hačakura. Které má těch rukou úplně nejvíc. Bude to totiž šestiručka, takže bude nám hrát celkově tři klavíristky. Já si vždycky říkám jako klavírista, že nevím, jak se ty šestiručky hrajou, protože se mnou se tam další dva takový jako já už nikdy nevejdou. Nicméně teď jsem zvědavý, jak se to podaří. Marie Mojsové, Dominice Nováčkové a Tereze Stehnkové ze třídy paní učitelky Švědové. Zahrají nám skladbu českého současného skladatele Edvarda Touši, Šest paží se snaží. Thank you.
Tak zítra na Velkém sále bude velký koncert orchestru, kdy k nám zavítá orchestr Tuté citadele z Nového Boru a náš symfonický orchestr pod vedením Pavla Hryce bude hrát taktéž. A nebo pokud máte zájem o výtvarnou tvorbu, tak ve čtvrtek, to je pozítří, bude vernisáž ateliéru Karoliny Šporové. Tak doufám, že jste si dnešní koncert užili a budu se těšit na některé z dalších akcí Základní umělecké školy v České republice. Na shledanou.